Adventní zpívání v Praze na Staroměstském náměstí. Atmosféra Staroměstského náměstí je jedinečná a jedinečným je i zážitek zaspívat si na otevřeném pódiu, kde po celý advent zpívají pěvecké sbory z celé České republiky i ze zahraničí. 3. prosince tu vystoupily i 2 mimonské pěvecké sbory, Malé zpěvandulky a Zpěvandule. Do programu zvolili méně známé koledy z pokladnice lidové tvorby. Dětem zářila očka, protože pro mnohé to bylo vůbec první vystoupení v Praze a navíc pro tak široké spektrum posluchačů. Vystoupení se vydařilo a mělo úspěch. Všichni si domů odváželi krásný adventní dárek v podobě nezapomenutelného zážitku. Dnes je Zpěvandulky váš velký den, dnes budete zpívat na Staroměstském náměstí. Jak se těšíte? Hodně. Zpívali jste tady už loni, která z vás už tu loni byla? No, zpívali. A dnes budete zpívat nové písničky. Bianko, vzpomeneš si, které to budou? Jede sedlák, svatou dobu již tu máme, už to zvoní, na svatého Martina a jede Martin na koníčku. Tak to bylo přesné. Markétko, ty seš tu poprvé, jaký to je pocit? Těšíš se hodně? Jo. A hraješ také na nějaký hudební nástroj? Aha. A na jaký? Na buben. Adélko, ty seš tu poprvé dneska, stejně jako Markétka. S jakým pocitem jdeš na pódium? Máš také trošku trému, protože vím, že jsi bubenice. Tak, já bych řekla, že to docela umíme, ale u jedné písničky si myslím, jako že to zkazíme, no, snad budeme šikovný. A která to je? Jede sedlák do lesa, nám se motají tam ty sloky. Tak já vám budu trochu napovídat a ono to bude dobrý. No, děkujeme. Je těsně před vystoupením zpěvandulí a zpěvandulek. Jak se cítíš, Evičko? Ty jsi tady zpívala už loni, s jakými pocity přijíždíš letos? No, určitě vánoční atmosféru s náladou, veselá, je to na mě, myslím, vidět. Ne, tady to je bylo velice krásný, příjemná atmosféra, myslím, že jsme se i líbili, takže se těším na vystoupení určitě hodně. Bude trošičku čas teď před vystoupením, kam se s dětmi vydáš? No rozhodně obejdeme celý Staroměstský náměstí, určitě uděláme pár foteček pod stromečkem, no, tak a myslím, že to bude stačit, než mi to projde. Třeba i něco dobrého na zub koupíte. Určitě, slíbila jsem trdelníky. Tak ať vám chutná a ať vám to krásně zpívá. Děkuji a Zpěvandulkám přeji to samé. Takže dámy a pánové, v rámci 13. ročníku adventní zpěvy v Praze, co bude dál? Teď o pódium se podělí vlastně 2 soubory, které patří do jednoho. Jsou to Zpěvandulky, což je malý dětský soubor, kde zpívají devítileté děti. A potom Zpěvandule, což samozřejmě už potom je soubor větší. Zdravím,